Zaber, Báro! Zaber! Ta Zdenka je píča. A mákej! Vystartuj! Zaber! Rychlej, Michale! Dožeň ho! Zaber! Dožeň ho, Michal, zaber! Jo? Za to ani Ale ne. To tam když to kloudě. To nejde. Já ti kupím díry, ale... Ne. Nebyl vidí. Je to vidět, to nemůžu. Kde? Ne. Kdo to vidí? Kdo se dotknul Kužela? Ještě falešně. Ne. Uvidíš kameru a uvidíš. Pustíš si kameru a uvidíš. Pustíš. Pustíš kameru.